Následující video je jenom fikce. Vychází ovšem z historicky osvědčených vzorců chování a chyb, které stále opakujeme. Poslední ekonomickou a finanční krizi máme stále všichni v živé paměti. Byla to jedna z nejtvrdších ran, kterou globální ekonomika zažila a mohli jsme ji díky internetu a médiím živě sledovat a studovat ze všech stran. Přišla k nám z Ameriky a jejím spouštěčem byl naprosto tristní, nekontrolovaný, neregulovaný a skorumpovaný stav derivátového trhu. Ten spustil lavinu, která v konečném důsledku poškodila takřka všechna odvětví, odkryla naprosto absurdní nakládání s veřejnými financemi a ve finále se přetvořila ve velmi závažnou krizi veřejných financí po celém světě. Pro Evropskou unii to byla těžká zkouška. Poprvé musela postupovat jednotně, navíc v té době došlo k podepsání a ratifikacím Lisabonské smlouvy a následně také k vytvoření Evropského stabilizačního mechanismu ESM, který zcela změnil základ, na kterém byla spolupráce zemí Evropské unie založena. Najednou za sebe jednotlivé země eurozóny ručí. ESM může nakupovat vládní dluhopisy či poskytovat úvěry členským zemím v nouzi. Když za někoho ručíte, můžete po něm také mnohé vyžadovat. A bylo to právě Řecko, po kterém začal zbytek eurozóny vyžadovat rozpočtovou odpovědnost. A Itálie i Španělsko od toho nebyly daleko. To jsou ale časy minulé. Ekonomický růst se vrátil do světa a všichni si zase spokojeně prdíme do peřin. Řecko náhle nikoho nezajímá. Ačkoliv nedošlo k vyřešení jeho zadluženosti, ESM je natolik mocným nástrojem, že bude Řeky schopné držet při životě ještě dlouho. Je rok 2019 a nezaměstnanost ve střední a západní Evropě je nízká. Inflace se pohybuje v přívětivých číslech. Kvantitativní uvolňování Evropské centrální banky již skončilo a svět je zase růžový. Hospodářský růst sebou přináší pohodlí a pohodlí snižuje naši ostražitost. Ekonomický cyklus ale nebere na naše pohodlí ohledy. Dobrá období zvané konjunktury jsou střídaná recesemi s železnou pravidelností. Jak bude silná recese, ale nikdy nikdo neví. Přitom síla recese je vždy definována tím, jak nezodpovědně jsme se chovali během konjunktury. A my se chováme ještě nezodpovědněji než kdykoliv předtím. Tentokrát nemluvím o stavu bankovního sektoru. Ten je od poslední krize tvrdě regulován, banky procházejí stres testy, ESM, měnový fond či Světová banka jsou připraveni zakročit. Svět, založený na bázi dluhu a úroků, prošel evolucí a je mnohem lépe ředitelný. Bankéři mají spoustu zkušeností a i když ve Spojených státech dochází k řadě deregulací, těžko si představíme, že dekádu po poslední finanční krizi zopakujeme ty samé chyby a vytvoříme tu samou krizi. Ne. Naše rozmazlení, naše nadšení a naše chyby se vyvinuly také. Globalizovaný svět se ale ještě nespálil dostkrát, aby dokázal odhalit všechny zárodky krize. Máme organizace, které primárně zajišťují předejití globálním válečným konfliktům. Máme organizace bojující proti fiskálním a monetárním krizím. Nemáme ale instituce, které by zabránily hlouposti. Hlouposti vzniklé trendem a módou. Módou vzniklou na hysterii, hysterii vzniklé z vědy, vědy, která je v krizi. Celý tento souběh chyb stojí na jedné jediné premise. Premise, že ekonomika pojede vždy na plné obrátky. Premise, že nízká nezaměstnanost je přirozeným stavem společnosti, že hospodářský růst je trvalý, že výnosy z daní budou jenom stoupat a že ekonomiku je třeba tlumit, ne podporovat, protože ekonomika pojede na plné obrátky nehledě na naše činy. Mnozí z vás chápou, že tato premisa je naprosto chybná. Dovolte ale, abych ji uvedl ještě na extrémnějším případu. Venezuela. Země s největšími zásobami ropy na světě. Země s možností dosahovat naprosto bezkonkurenčního blahobytu je v troskách a na pokraji občanské války. Přitom pár let zpátky byla politika Huga Cháveze označována za socialistický ráj. Tato politika byla postavena na jednoduché premise. Ropy je dost a výnosy z ní jsou stabilní. Nemusíme tedy vůbec věnovat pozornost našim příjmům, protože ty tu budou. Jenže pak se ceny ropy zakolísaly a příjmy klesly. Zdegenerovaní politici, místo toho, aby omezili výdaje po dobu nižších cen, raději označili za viníky soukromé společnosti, které ropu těží. Následně tyto společnosti zestátnily. S nástupem státu a odchodem soukromých společností odešlo také know-how. Produkce začala klesat. Byla nestabilní, technika se neustále porouchávala a stát, živící svůj socialistický ráj, odmítl věnovat část zisků na investice do nového vybavení. A tak je dnes Venezuela dalším důkazem, kam vede socialistické myšlení založené na chybné premise, že co funguje, bude fungovat navždy. Ta premise je ve skutečnosti zcela odlišná. Co funguje, funguje díky skromnosti, pracovitosti a boji s konkurencí. Jednoduše sledovatelný koloběh událostí nakonec vede k tomu, jak vidíme Venezuelu dnes. Politici, absolutně netušící, že právě jejich arogance zničila příjmy jejich rozpočtu, musí utužovat režim, aby nepřišli o moc a náhle se musí celý svět dívat na umírající, hladovějící národ a přešlapuje, zda zakročit či ne. Pojďme ale pryč z Venezuely. Mluvíme totiž o Venezuele z pohodlí našich domovů. Máme jídlo na stole a scénář této země je pro nás naprosté sci-fi. Opravdu?
Opravdu je země, která na rozdíl od nás vlastní obrovské zásoby ropy, natolik odlišná? Naše nerostné bohatství se ale vůbec nemůže měřit s tím venezuelským. Tak proč si tak věříme? Proč máme tak neochvědnou víru v to, že se nebude opakovat venezuelský scénář? My máme ekonomiku, průmysl, služby, moderní technologie, obchodní smlouvy s celým světem a know-how. A z těchto věcí si skládáme premisu stejně chybnou jako socialističtí lídři Venezuely. Že naše ekonomika je sice zpomalitelná, ale nezastavitelná. Že příjmy rozpočtu mohou kolísat, ale nikdy neklesnou moc. A že žádná krize nespůsobí nenávratné změny a co se jednou rozbilo, půjde zase opravit. Toto mylné vědomí nás kazí, snižuje naši ostražitost a činí nás ospalými. Prostor pak dostávají ti nejhlasitější aktivisté. A jak usínáme a uvolňujeme veřejný prostor aktivistům, probouzejí se aktivisté další. Najednou křičí celá země. Chceme víc. Každá skupina si chce z toho nezastavitelného stroje na peníze s názvem ekonomika něco ukousnout pro sebe. Blahobyt a mír jsou ty nejdůležitější cíle, kterých se snaží lidstvo dosáhnout. A přesto žijeme v nekonečném cyklu válek a hospodářských recesí. Proč? Protože krize vyžadují silné lidi, kteří je vyřeší. Silní lidé vytvoří dobré časy, časy míru a hojnosti. A lidé, kteří si na mír a hojnost zvyknou, se stanou slabými. Zdegenerují, začnou brát dobré časy za standard. A slabí lidé za příčiní krize. V jakém stavu jsme teď? Jsme na vrcholu ekonomického cyklu. Kdybychom měli alespoň špetku moudrosti a kouska sebereflexe, tak vytváříme rezervy. Rezervy, které nás v nadcházející globální ekonomické krizi přenesou přes nejhorší období a dovolí nám zůstat ostrůvkem klidu v bouři bez naděje. O jaké krizi to mluvím? O takové, kterou jsme ještě nezažili. Každá krize je nová. Vždy vypukne jinde než minule. Vždy se jí podaří obejít naše protiopatření. Ale krize není reálná osoba. My jsme ta krize. To my a naše neochota být odpovědnými. My a naše neochota odolávat lákavým ideologiím. My a naše naivita. Je rok 2019 a Evropa je naplněna střelným prachem. Evropa, ne Amerika. Američané, ač to sami ani netušili, totiž učinili naprosto zásadní preventivní opatření, která jim dovolí odrazit první vlny krize a její následky nebudou tak devastující. Mluvím o vládě republikánů a Donalda Trumpa. Naprosto šťastný los, který si američtí občané vytáhli v době hospodářského růstu. A brzy se ten dotah ukáže jako zcela zásadní. Sám jsem tomu nerozuměl. Nerozuměl jsem, jak mohou tak konzervativní a zpátečničtí lidé, jako jsou republikáni, získat podporu v době, kdy se všem daří. Republikáni, kterým bych ještě pár let zpátky hlas rozhodně nedal. Pochopení přicházelo postupně. Až měsíce po volbě jejich prezidenta jsem zahlédl první opravdové obrázky reality. Pod pokličkou liberálních témat, jako jsou svatby stejnopohlavních párů, legalizace měkkých drog či práv transgender lidí na službu v armádě, se skrýval stroj plný záplat. Zbastlená, slepená, subvencovaná ekonomika, která se z krize v roce 2008 vyhrabala jen agresivním tiskem peněz a litím státních prostředků do zlomených korporací, se začala ukazovat v celé své kráse. A na této realitě se změnilo jen málo. Ne, americká ekonomika i přes famózní statistické výsledky stále drží na příslibu návratu ke globálnímu růstu, kde americké know-how nebude mít konkurenci. Jenže svět se změnil. Čína už nakradla tolik know-how a Evropa se již stala natolik silným ekonomickým centrem, že návrat amerických firm do původních pozic již není možný. Vláda tedy začala, možná nevědomky, přípravy na příští recesi rovnou. Vyhlásila obchodní válku Číně a začala energicky likvidovat ekologické i ekonomické regulace, které by mohly jejich firmy činit nekonkurenceschopné. A co my? My jsme právě dokončili volby nového Evropského parlamentu a výsledky odpovídají tomu, co jsem popisoval. Evropský parlament povedou ideologické skupiny. Socialisté a zelení. To značí jen jedno. Evropská unie nebude připravovat žádné kroky k zabránění další krize. Ne. Namísto toho se bude soustředit na aktuální hysterii kolem ekologie, která není založena na racionální úvaze. Bude činit kroky navrhované 16-letou autistkou, bude regulovat firmy ekologickými opatřeními a zavádět nové a tvrdší daně, především pro financování velkolepých energeticko-ekologických projektů. Bude tvrději subvencovat zemědělství, bude více financovat sociální projekty. Bude nadále solidárně pokračovat v míchání sociální rozbušky, především ve Francii, Španělsku, Německu, Švédsku a zemích Beneluxu. To vše s jednoduchým předpokladem. Špatně bylo, dobře je a dobře bude. Evropa má přece záchytný finanční systém a tvrdě regulované finanční trhy. Ano, to má. Jenže krize, která vypukne v roce 2021, nebude pocházet z finančních trhů ani z veřejných rozpočtů. Finanční krize začne tam, kde vždy, v praskající bublině. Ať už to byla dotcom bublina, kde lidé slepě investovali do internetových společností na falešné premise, že co je online, to vydělává,
Nebo to byla bublina amerických hypoték v roce 2008, založená na tom, že hypotéky se přeci nedávají lidem, co nemají peníze. Ta bublina, která praskne nyní, zasáhne nejdůležitější odvětví průmyslu – automotiv. Bavíme se zde o již existující a nafukující se bublině elektromobility. Elektromobility, která je pouze módním trendem. Trendem, který není založen na reálné poptávce, ale na ideologickém tlaku. Víte, nové technologie musí zvyšovat užitek spotřebitele takovým způsobem, aby mohla vzniknout přirozená poptávka. Tuto poptávku je poté možné podpořit marketingem či státní legislativou. Technologie musí řešit problém. Jenže vozidla a stroje na fosilní paliva žádný nový problém nemají. Jejich čout není zásadním faktorem při oteplování planety a stále jsme mnoho desítek let od vyčerpání zásob ropy. Odkud se tedy bere takový tlak na přechod z fosilních paliv na elektřinu? Ano, hádáte správně. Je to tlak ideologický. Tlak spálení dobrého bydla. Je to následek několikaletého hospodářského růstu. Je to tlak z rostoucí kupní síly obyvatel, je to šikana vědomí, že co kouří, to škodí. Pokud pro vás mluvím příliš v hádankách, dovolte, abych to uvedl na dokonalém příkladu. Tlaky, které k nám přinášejí elektromobilitu, jsou ty samé, které nás přinutily míchat do pohonných hmot biopaliva. Biopaliva, která nejsou ekologičtější, která nejsou výhodnější a která v důsledku devastují naší krajinu pěstováním absurdních plodin a nutící nás k masivnímu využívání chemie. Nepřekvapí vás, že se u nás používají biopaliva od roku 2007. Tedy byla zavedena rok před úderem tvrdé finanční krize. Je rok 2019 a automobilky progresivně investují do sériové výroby elektromobilů. Do výroby produktů, po němž neexistuje přirozená poptávka. Jenže když investují automobilky, tak investují i 10 000 subdodavatelů. Výrobci všech součástek, které budou pro elektromobily potřeba, stavějí nové výrobní haly napříč celým světem. V roce 2021, kdyby měly tyto linky již fungovat na plné obrátky, začne na automotiv průmysl tvrdě dopadat realita trhu. Linky se naplní a první výrobky zůstanou na pultech. A zbytek světa nepomůže. Poptávka neexistuje nikde. Americké firmy budou ovšem mnohem prozíravější. Odstrašeny porodními a existenčními problémy Tesly Elona Muska budou dále investovat především do výroby vozidel na fosilní paliva. Tesla jako průkopník trhu navíc agresivně proniká na evropský trh a již tak malou poptávku po elektromobilech zcela vykrádá domácím automobilkám. Prodejům elektromobilů v Evropské unii dominuje americká společnost. Domácí automobilky začínají investici hrát vabank. Investují strategické rezervy do marketingu a lobby v evropských institucích. Těm vládnou socialisté a zelení. Tedy lidé, kteří zásahy státních institucí do tržního mechanismu nepovažují za škodlivé. Spouští se devastující řetězová reakce, jejíž následky násobně převyšují škody, které by byly natropeny bez zásahu Evropské unie. Jako první je spuštěno celoevropské šrotovné. Evropská unie dotuje firmám a občanům nákup elektromobilů. Trh je ale stále ovládán Teslou. Řetězec desítek tisíc firm v Unii zcela stojí a krize již putuje k prvovýrobě, zpracovatelům kovů. Ti snižují objednávky materiálů ze všech koutů světa a efektivně rozšiřují trhlinu v bublině na primární průmyslová odvětví po celé planetě. Je rok 2021 a zpracovatelské firmy začaly propouštět. Socialistická unie ale stále věří, že se podaří odšpuntovat hrdlo láhve a na jejím území je možné opravdu vytvořit poptávku po elektromobilech. Jsou urychleně přitvrzeny emisní limity vozidel a nafťákům je zakázán vjezd do většiny metropolí. Dálniční poplatky pro fosilní motory zdražují. Cena přeprav zdražuje. Zároveň se snižuje množství přepravovaného zboží, neboť automobilky jedou na poloviční výkon. Krize se efektivně rozšiřuje na odvětví transportu. Unie má ale stále tunelové vidění a nabízí automobilkám bezúročné půjčky. Z nouze zavádí první opravdu protekcionistická opatření a vymýšlí technickou legislativu speciálně ušitou na míru pro omezení prodejů Tesly a dalších amerických značek. Jestřábí americká vláda rychle reaguje a oplatí regulací evropských automobilek ve Spojených státech. Řetězová reakce se nedá zastavit. Firmy propouštějí a evropské finance spolu s rozpočty národních států tečou přímo do krachujících automobilek. Nezaměstnanost v Evropské unii během půl roku roste na 10%. Je rok 2022 a východní země Evropské unie zažívají opravdové peklo. Zatímco evropské peníze tečou do německých a francouzských automobilek, subdodavatelské firmy na východě nemají nic a jsou zcela závislé na pomoci národních rozpočtů. Rozkol původních zemí Evropské unie a nových členů se prohlubuje. To ale není nejhorší. Zatížení veřejných rozpočtů ekonomickou krizí má dalekosáhlé důsledky. Německá energetická legislativa nutí vládu dále sypat peníze do nesmyslných obnovitelných zdrojů energie. Tyto projekty se ale právě kvůli problémům s financováním zpomalují. Firmy, závislé na státních penězích pro výstavbu nové energetické strategie, krachují. Lavina sílí. Jinak spořádané Německo ale zažívá nový fenomén. Sociální nepokoje.
Něco, co vydali jenom v televizních záběrech z Paříže, náhle denní realitou německých občanů. Nezaměstnaní přistěhovalci, jak ti jižní, tak východní, tvoří velkou část protestujících. Němci nepoznávají vlastní zemi a napětí sílí. Ve Francii, jež sotva ustála občanské protesty žlutých vest v době ekonomického růstu, raketově stoupá kriminalita. Sociální systém státu zcela selhal. Evropská unie, jako každé jiné mocenské uskupení, reaguje restrikcemi a unáhlenými kroky. Krizi se levice pokouší svalit na nízkou míru integrace a původní země EU urychleně připravují legislativu pro absolutní integraci sociálních systémů, výběru daní a následnou federalizaci Evropy. Východní země kategoricky odmítají. Rozkol na půdě parlamentu, rady a komise je vyřešen jediným logickým východiskem – dvourychlostní Evropou. Integrační legislativa je urychleně prohnána západními parlamenty. Občanské nepokoje napříč Evropou jsou bezprecedentní. Legislativa ovšem projde. Je rok 2023 a západní Evropa prošla urychlenou federalizací. Itálie, Španělsko, Francie a země Beneluxu jsou na pokraji rozvratu. Východní země drží nezaměstnanost na únosné míře a nezažívají občanské nepokoje. Vícerychlostní Evropa je pro ně zcela vyhovujícím modelem. Je rok 2024. Západní Evropa zavádí jednotnou evropskou armádu, která se stává součástí NATO. Evropský záchranný mechanismus je přetížen krizí veřejných rozpočtů Irska, Řecka, Itálie a Španělska. Veřejné mínění v Pobaltí je mnohaletou krizí Unie otřeseno. Rusko, až samo zasaženo krizí, udržuje svou mašinérii v chodu. I rok 2025 začíná nová kapitola dějin Evropy. Začíná otevřená hybridní válka s Ruskem. Bojujeme o veřejné mínění v Pobaltí. Západní Evropa zažívá svůj vysněný socialismus. Socialismus, kterému východní Evropa unikla jen ochlup. V dalších letech je integrace Unie ukončena. Naopak, nová generace europoslanců je plná skeptiků a nacionalistických sil. Evropská myšlenka již nežije. V demokratických institucích sedí lidé, kteří se snaží otevřeně ukousnout co nejvíce pro sebe. Je rok 2030 a celý svět je opět uprostřed konjunktury. Ekonomický cyklus nám přináší opět sladké plody blahobytu. To již ale nic nezmění na stavu socialistického projektu západní Evropy. Ta se, plna nedůvěřivých politiků a národů, kteří považují integraci za podvod, nakonec rozpadá a vrací se do stavu před Lisabonskou smlouvou. Stejně jako v Americe dnes, jsou i v Evropě některá města na dlouhá desetiletí zdevastována. Frankfurt, Turín, Miláno a další ekonomická centra se na výsluní dlouho nedostanou. Firmy zkrachovaly nebo odešly a zanechaly za sebou slamy levné pracovní síly. Evropa je z většiny kontrolována pravicovými vládami. Je třeba opět vybudovat dobré časy. Doufám, že se vám mé vyprávění líbilo. Mějte se, bratříček.